Než se stala herečkou, byla chvíli učitelkou, pak studovala herectví a z jejího ročníku vzešla další dnes i slavná jména. Letos oslavila kulatiny a ničeho prý zásadně nelituje. Patří k těm herečkám, o kterých se říká, že jim na jevišti nebo před kamerou člověk věří každé slovo. Hostem Face to Face je Vilma Cibulková. Vilmo, ahoj, krásný ahoj, den. Ahoj, krásný den. Ty jsi Děkuji letoval... za pozvání. My jsme rádi, že jsi přišla, protože máš ten diář velmi nabitý. Ale letos si oslavila kulatiny, tak změnilo mm -hmm. se něco? Chuť k životu, energie, lidi kolem tebe, něco, co jsi řekla, o teď už nebudu a naopak budu a chci? Ne, změnila se jedna jediná věc, že jsem, já jsem v životě své narozeniny neslavila. Mm -hmm. A moje dcerka mi udělala takové překvapení, že jsem měla přijet na statek do borotína. A najednou tam byli všichni. Byli to moji rodiče, moje sestry, vlastně celá moje nejbližší divadelní rodina, moji přátelé. Já jsem byla v absolutním šoku, já jsem otevřela dveře do špejchadu, upadly mi tašky, teď jsem zírala do těch nádherných tváří, já jsem to vůbec netušila. Takhle mi vystříkly slzy, že jsem <laughs> začala plakat jako malý dítě, protože. Kolik se vás sešlo? Dohromady kolik nás tam mohlo být? 23. Yeah. A no a celou tu, ten ráu, tu hostinu, všechno připravovala Šimonka z Olomouce do Jižních Čech. Já to vůbec nechápu, jak to dokázala všechno zorganizovat. Obvolat je všechny. Samozřejmě skákaly zprávy na mobilu. Těch, kteří nemohli, jako Jirka Lábos Saboleček Boleček a takový prostě přátelé. A bylo to nádherný, přenádherný. Tak to byl jediný rozdíl. Jinak já jsem se většinu přistihnu v tom, a děje se mi to v těch desetiletích mezi těmi jakoby uh, milníky. 50, 60, 30, 40, že nevím, kolik mi je každý ten rok. Tak, <laughs> protože jsem urych, zrychlená. Většinou, když si odbědu ten jeden rok, tak už říkám, že mi je ten nastávající. Vlastně suma sumárom táhneme na natolik a natolik a jinak ten věk neřeším. A každý rok se přistihnu při tom, že musím přepočítat. Od roku 1963 odpočítávám od konce, kolik mi vlastně je. Takže tě, tak to je moje... Takže tě ten milník jako nějak neděsil? Jsi říkala, budeme Vůbec tolik, ne kam Vůbec ne, naopak. Já jsem vděčná za každý další rok, který můžu prostě tady tu krajinu žít. Jaký jsi měla dětství, Vilmo? <laughs> určitě nebudu jediná, která řekne, že to dětství vlastně bylo nejnádhernější období v našem životě. Ale řeknu ti jednu nádhernou věc. <laughs> Já nevím, jestli se na ní ještě rodiče pobatu, ale asi jo, protože ji zhruba před deseti lety někdo z rodičů dal k dobru. My jsme jednou se harcovali, mě bylo asi 8 let, my se harcovali někam do Jižních Čech za babičkou, v té staré otlučené oktávce se sestrou vzadu na, na sedačce a já jsem tak seděla, zamlkla, pozorovala jsem tu krajinu a teď jsem si říkala v duchu, pamatuju si to jako dneska. Pamatuj si ty krásné stromy, pamatuj si ty krásné vraky, pamatuju si ty luha a ty souvrače. <laughs> Mlčela jsem. A moje matička si takhle otočila na tom předním sedadle a říká, co mlčíš? Vždycky, když mlčíš, tak se tě bojím. A já, ale jen tak jsem si zamyslela, že až budu dospěla, tak budu říkat, že jsem měla neradostné dětství. <laughs> nevím, proč se mě strašně odbourala. Dodnes nevím, co se muselo v té hlavičce odehrávat, ale vždycky, když si na to dětství vzpomenu, tak se opravdu přistihnu v těchto těch situacích, které se pak kolem toho 8. 9. roku života hromadily a hromadily, když jsem utíkala do Maštalé k těm nádherným starým vratům a koukala škvírkou do těch krušných hor a sjížděla jsem pohledem, jak kamera prostě, když vám udělá takový ten, ten uzoučkej záběr. A sjížděla jsem to krajinu a tiše jsem se s ní loučila. Protože jsem říkala, to je škoda, že tady jednou nebudu. Mm -hmm. Jako kdybych věděla, věděla. už mm. tehdy, že to nádherné dětství prostě budu muset opustit. A budu muset opustit i tu jizvu. Protože podle mě je to jedna z nejkrásnějších jizev vůbec v těch krušných horách. A doupovských vrších, ten Jakubov, kde se říkalo na konci světa. A ta nostalgie ve mně neustále zůstává. ty se mi chce hmm. <laughs> to ty máš to štěstí, že máš stále rodiče. Ano. Chceš pořád pro ně ta malá holčička? <laughs> já, se ptám, já, já vím, já nevím. že všechny tři holky. <laughs> Váňuška je o dva roky starší než jsem já. Verunka je o jedenáct let, o 11 let mladší než jsem já. Stále jsme děti. Přitom už jsme starý krabice a přesto jsme prostě pro ně děti. Ale nikdy jsme nebyli děvčátka nebo holčičky, to určitě ne. Já si myslím, že naši s námi jednali jako rovní s rovným už od dětství. A přesto já říkám, naše dětství bylo překrásné. Asi proto <laughs> že vlastně ta naše dětská svoboda byla obrovská. Naši hmm. nebývali doma, protože byli jen zahlcený zahlceným prací. A naším jediným úkolem bylo to, až se večer vrátí domů, tak aby prostě maminka nemusela stát uplotně a vařit, aby barák byl aspoň zvířata pokrmený a barák čistý. Tak co bylo jediné? Ale Jo, a hořeli kam na ráno už, já nevím, v půl šestý, jo, bylo nanošený uhlí a tak, ale prostě ta svoboda, to, že jsme nebyli pod kontrolou a naši spoléhali na to, že, že si poradíme a že všechno bude cvrkat jako hodinky, hmm. ale byli jsme tristaní, <laughs> Já jo. jsem plečívala na třískách, ano, zavinila jsem si to sama, jsem si přeřizovala hodinky, že jo. Sejgra mě praskla, a už jsem slyšela tatínka, jak štípe v maštali, třísky, <laughs> tak jsme věděli, co nás říká. Tak... Když jsi pak šla teda na ten pedák, studovat tu učitelku a stala ano. se s tebou učitelka, byli rádi, nebo byli, nebyli rádi, když jsi potom se vrhla na herectví? Je, tam to nikdo neřešil, on ne? o tom asi téměř nikdo nevěděl, <laughs> protože mm, ta touha... Vydat se na tu dráhu vznikla naprosto přirozeně. Moje maminka se mnou, protože kdysi zdrhla e, spajdy, dělala mm -hmm. si úraz na ruce, nešlo ji hrát na piano a tak dále. Chvilku ještě malovala na porcelán, ale zdrhla zkrátka e, spajdy a dodělávala si až když já jsem vlastně dospívala. Tak ona byla vlastně můj spolužák, akorát dálkové studium, takže ona si vystudovala mateřinu, pak si udělala ještě na stavbu vychovatelskou, protože učila, učila, pracovala v dětském domově, jako teta, leta letoucí. A, takže, a narodila se mi nám ta nejmladší, Verunka. No, a mě bylo 11 let, a samozřejmě tam se někde probudili nejen ty sesterské, ale tím, že maminka byla zavalená prací, tak jsem se vlastně tou chůvou stala já, a z toho přirozeně vzešla ta láska k tomu, k téhle dráze, asi. A navíc se za mnou, jako za dítětem, já jsem byla vždycky takový, jako tvůrčí člověk a hravý, velice hravý. A měla jsem trpělivost i s malými, takže za mnou se tahla polovina obce, co se týče dětí. Od těch čtyřech až po těch, já nevím, patnáct let a vždycky jsem pro ně měla nějakou lumpárnu, a tak mě to bavilo samozřejmě. Tak tam vznikla ta jiskřička toho, jo, to je fajn, to by mě, to by mě bavilo. Ne. No, to je samozřejmě. No, už ve třetím ročníku jsem věděla, že nechci být ten... Já jsem najednou mi naskočila představa metrákové osobky, která ráno bude stávat v pět, aby už v půl šesté vařila mlíko, Hmm. Pro děti. A, a vymýšle programy vymýšlení programů mě velmi bavilo. Když jsme měli, když jsme vyučovali, když už pak byla praxe na pajdě. Velmi. velmi. A jste byli ve školce? To byli ve školce. školce. Hmm. Tak to mě velmi bavilo. To pro mě byly vlastně, to, to zaměstnání byl ten jako to nejhezčí asi přes ten den. Ale, a pak samozřejmě spánek a všechno to co se kolem toho motá, čtení, zpříjemnit ten odpočinek čem dětem. Protože já jsem měla neskutečnou zkušenost ze školky, nebo my, mý vrstevníci, my jsme měli takovou zakyslou paní učitelku. jestli <laughs> nezdržuju. Ne, ne, ne. A ona mm, ale hýřila tělesnými tresty. Takže nás vazovala, přivazovala nás s švihadlem k židli. Jejde. A tak dále, my jsme se báli postěžovat si doma. Já jsem z, vyrostla v prostředí, kde se stěžovat nebo nějak trpět nějak, nějakým pocitem jako sebelítosti, to se nesmělo absolutně. To prostě... A, Trvá to do dnes, já. já tím trpím občas, že si nemám kde postižovat třeba. Ale ona nás opravdu tyranizovala. A na odpolední spánek jsme se natáhli všichni na ty lehátka a ona rozdala, kdy se byl skládací papír, ty si ho nemůžeš pamatovat, ale určitě moji vrstevníci si ho pamatují, toaletní skládací papír. A ten nám uložila na obličeje, aby věděla, že pravidelně dýcháme. Jakmile ho někdo sundal, vysmrkal nebo někomu ulít, což se i stalo, ježiši, to byl trest, že oknem ulít, když se větralo, to bylo strašné. Takže jsme skutečně, skutečně ta zkušenost z té materské školy byla příšerná, tak Ani. jsem se domnívala, že to všechno napraví. A měla ta paní učitelka svoje děti? Ne. Aha. Ona to byla taková, jako jeden z mála Němců, kteří tam v tom našem kraji zůstali. My jsme byli Ani. taková seskládaná obec. Ani. Jako Maďaři, slováci, poláci, rusové polští, rusové, Ukrajinci, Češi, pár českých rodin, Němci, dole u řeky, skutečně i ti, kteří jim se poštěstilo, ne, nespadnou do odsunu. Cikáni, my si říkáme stále cikáni, <laughs> <laughs> nikdy si jim neříká Romobe, Romové, pač jsme nosili oděvy stejné, které já jsem odnosila, tak je dostali samozřejmě moji sousedé. No, tak takhle jsme si vypomáhali. Všechno patřilo všem, když nikdo si neobjednal uhlí, tak tatínek jenom řekl, tak si zajdi k nám do maštale, že jo. Nemáš brambory, máš to jalo otevřená, nandej si tam kolik chceš. Mm -hmm. Ta pospolitost byla? byla asi <laughs> jo, nádherná, úžasná, nikdy se nezamykaly baráky. Mm -hmm. No a herectví tě čaplo teda v tom případě potom hned? No, hned ne, já, já jsem... Zase jsem spadla do té generace, a to si už možná budeš pamatovat, tak ta zvláště na pedagogické škole recitace patřila k, k jednomu z hlavních projevů. Samozřejmě na, na Pajdu si dělala talentovky téměř stejně jako na Damu. Tam byla pohybovka, že se stavá, samozřejmě do toho patřila kresba, malba. A zpěv, hudební nástroj a tak dále. Všechno, co mě potom potkalo v dalším kole na, na přijímačkách na DAMu. A k tomu samozřejmě i e, to výrazivo, to znamená, že básně, v mém případě to byla i improvizace, četba a tak dále. No a takže jsem velmi brzy vlastně na Pajidě začala recitovat a už vlastně od prváku, druháku začala vyhrávat všechny, takový, tím se nechci chlubit, ale byla to velmi svobodná vlastně doba pro mě, protože zaprvé jsem si ty texty a ty básně, aniž bych věděla, že je spousta autorů na Indexu, vybírala sama a vlastně jsem se potkala s tím prvním vstupem na jeviště, i když to byla takzvaně jenom recitace, dnes tvrdím, že recitace je taková prozvláštní disciplína, protože já verš jako takový velmi miluju, ale samozřejmě radši si básně přečtu, než abych je, se je snažila dnes tlumočit. Pokud ano, tak je velmi ráda, říkám, v rozhlase, ale. <hým> Takové ty přednesy, to už je dneska samozřejmě přežitá disciplína, ale tehdy v těch 70. 80. letech to byla jedna z takových těch reprezentativních pro každou školu. Takže já jsem objížděla, objížděla, tím pádem jsem měla velkou svobodu. Nemusela jsem se šprtat a účastnit nejrůznějších jiných močlivých zase předmětů, které mě ve škole nebavily. Jediné, co té pajde, samozřejmě zazlívám té tehdejší pajde, že jsme se nedostali k jazykům. Hmm, hmm. No a pak teda samozřejmě šly ty roky a spolu s kolegy Rodenem, Chýlkovou, Holubovou, Asterovou, Šimikem i pod vedením pana Přeučeva. No a jak začneš jmenovat, tak samozřejmě Tomáš Turek, uh -huh. Jirka Valšuba, Pavel Vítek, ano. aby jsme neupozorili. <laughs> A pod vedením některých vyhlasných profesorů, dneska stále žijícího akčního Honzy přeučila a dalších a dalších. Pan Žen Spojen... Sokolovský, Sokolovský, vedoucí ročníků. No. Antonín Dvořák. Z hmm. um, pedagogou Regina Rázlová. Co to období pro tebe znamenalo? Byly tam nějaký zásadní průšvy <laughs> mladé ne. studentky? Ne. Ne, ne, ne. ne. Já si myslím, že určitě jeden od druhého se shodneme v tom, že to byla prostě překrásná doba. Hmm. Na to, že to byl um, 180. až 84. rok, vlastně, tak si myslím, že zvláště náš ročník se cítil velmi svobodně. Ale my jsme si jí tu svobodu vydupali, přestože pan profesor přeučil občas, skončil na koberečku kvůli nám, ale vždycky si nás obhájil. To je úžasný. Měl vás rád. Díky za to, pane profesore. ano, měl nás velmi rád. Vydáte se dneska s kolegy, když je čas? Máte nějaký session? Třeba po XY let? Ne, ne, ne. ne. Je to zhruba dva měsíce, co jsem se s panem profesorem Přeučilem potkala na pumpě, když jsme jeli oba dva na zájezd, uhum. my s královnami, a on se svým vlastním představením. Tak jsme hodili spolu krátkou řeč a on mi řekl: Velmi, já si tak strašně přeji, abych ke, svým, ke svému výročí aspoň jednou to pojďme pro Boha udělat. Vy jste všichni šedesátníci, a já, já mám ten nádherný to nádherné výročí, tak bychom měli něco podniknout. Zatím se vůbec nic není. Tak možná, že ještě někomu z našeho ročníku není 60. Asi musíme počkat na toho posledního. Já jsem se domnívala, že poslední byla Ivanka. To už to má taky, to je září, to už to má taky za sebou. A já nevím, na koho čekáme. Na sebe. Kdo to domluví. Nejsme dobří organizátoři jaký období tvého života bereš za takový jako průlomový a nej, který, ho si jako vážíš nejvíc? vůbec, vůbec bych si a... netroufala říct, jedno bylo hezčí než druhé. Ne, hmm. já jsem vděčná za každé. Jestli to budeme brát po těch desetiletích, jak říkám, ve mě je naskládáno tolik vilunek. Hmm. <laughs> Je tam těch holek je víc, furt je tam ta malá, pak je tam ta puber, ten puberťák, ten adolescent, pak je tam samozřejmě ten produktivní motor, ta akční část Viluny, pak je tam ta, která by chtěla být rádoby moudřejší, je jich tam hodně. A třeba narození dcery musela být zlomový, ne? Ale tak samozřejmě, no. ale to trvá, to pořád kvete. To znamená, že nemůžu říct, nejkrásnější období bylo, ano, k to řekne každý rodič, pochopitelně. Mm. Já si pamatuju ze svého porodu, než jsem upadla do bezvědomí, že jsem viděla tu nádhernou uh, tvářičku, prostě obrovské černé řasy, malý nosánek, uh, pušinka, jaký jahůdka. a já jsem jenom rvala. chci rodit znova, chci okamžitě rodit znova. A pak už se z nade mnou zavřela voda. Protože mi prostě utrh placentu z s <laughs> to jsou takové interní věci, ty se asi neříkají. Ale bylo to krásné. Bylo to krásné, mlíko se nezastavilo. <laughs> Kojela jsem rok a půl. Šimonka <laughs> nešla v tvých letech dcera? Nebo nechtěla? No, Šivonka je tedy velmi renesanční člověk, protože mluvit začala velmi záhy. Asi protože jsem jí v životě nedala dudlíka. Uhum. A vlastně jsem si s ní neustále povídala, takže ona byla velmi komunikativní člověk. Já si pamatuju, že jsem ji vezla do jeslí, než jsem jela do divadla. Měla jsem jesle z horních počernic, jsem to brázdila nahoru na, na Pražačku, a teď ji vezu byla tma, že jo, po ránu takhle. A ona říká, maminko, pošlouchej. Já ti řeknu bášničko. Byl jí rok a tři čtvrt, necelý dva roky. Ještě, ještě, pleny jsme museli nosit do, do jesliček. A vezla jsem ji do, do, těch jesliček a ona říká, maminko, poslouchej, tady stojí čadule. Ne, měšiček je na nebi, pohádky jsou plič, tady stojí čedule a my nemáme klíč. <laughs> to byla její první básnička v necelých dvou letech. To, to bylo úžasný. Se s milovali v těch jeslích. No, to byly ještě jesle. Dnes to, bylo ještě ne to, bylo to maminka nepřeju. Ano. Mu to krásný období. Jinak vyrostla samozřejmě v divadle. Hmm. <laughs> Už jako kojenec. Tam jsem měla v divadle pod pal palmovkou, přinesla jsem si ji v tešce, sundala jsem jí z kočáru, zkoušku vydržela, abych mohla i odkojit, furt jsem ji měla pod kontrolou, už jsme stavěli Idiota, já jsem hrála um, um, Natašu Nastasiu Filipovnu, <laughs> bože, to je tak jednoduché. No, když byly tři měsíce, pak jsem si teda přivezla ohrádku do divadla, dala jsem ji do rekvizitárny, takže se nad její hlavičkou vystřídali všichni herci, přes pauzu měla kočárek, aby se mohla vyspínkat na dvoričku divadla pod palmouvkou. Tam mi pohlídala naše a paní Krejčová. No a já jsem si zkoušela. Během představení Šimonka v dupačkách prolezla celé divadlo. <laughs> v té špíně a prachu díky tomu nikdy nezamarodila. A tak šlo, šel rok za rokem. Pořád si mi měla při sobě. Z divadla jsem letěla do televize, brala jsem ji sebou, to ona už si říká, beru si svoji práci. <laughs> Byly samozřejmě pastelky, vzala si práci. O pár let později už říká, beru si práci, to už byl notes a tuška, takže ona si psala povídky, ona začala psát vlastně povídky už asi v sedmi letech, pohádky, povídky. V osmi letech už psala takové jakoby téměř divadelní scénáře. Kolem deseti let psala novely, Balady. Pamatuju si, že když bylo 11, to jsme byli zrovna ve Větnamu, tak vyhrála nějakou celostátní soutěž přes školy se svou baladou z ulice Dezer. Ta byla nádherná. Ještě nedávno jsem ji uměla na To Byla nádherná. Něco mezi povídkou, baladou a písní. Nádherná věc. Takže velmi, velmi dobrý psáč. A dnes dělá co? No ona do toho mimo jiné i velmi dobře maluje. Pak si vystudovala vlastně po takové té cestě, kterou se vydala na a ze které, kterou si ušla. Jak říkají lékaři a pedagogové, ona vystudovala svoji nejpodstatnější univerzitu už mezi svými 13 a 18 lety. A poté si dodělala gymnázium a dostudovala, vystudovala Palackého univerzitu v Olomouci. Hmm. Konc historii, dějiny divadla, eh, dějiny umění a eh, dějiny umění. No a teď podniká, protože náš papánek se vrhnul na gastro. <laughs> Takže peče asi Abych ji neubrala z toho čísla 36 druhu paštěk. Všechno přírodně, všechno bez emulgátoru. Prostě úžasné věcičky. Takže já si podplácím všechny svoje známé. Rodinné paštičky. Ano, ano, ano. Protože to je neuvěřitelné. Co jí leze s pod rukou, to je úžasné. Ty jsi... Fantazie. A mně se líbí hlavně ten její krámeček, který je samozřejmě i dílna, že vzadu vaří a venku prodává. To je ateliér. Prostě tam vejdete a nevíte, na co se dřív dívat. Je... Ano, ano, užas... Ona je úžasná. Je košata. Ty jsi uh, velmo, uh, velmi otevřený srdečný člověk, takový upřímný. Mm. A samozřejmě uh, lidi o tobě ledace zví, ledace neví. Ano. To, Co vědí, tak samozřejmě médii proběhlo a ty se tomu tématu úplně nevyhýbáš. Mm -hmm. Což byla ta co závislost, ale a. jenom chci říct, že možná jsi pro mnoho lidí inspirací, kteří se tím prošli. Jo. Máš uh, reakce i dodnes třeba lidí, kteří zápasili s alkoholem no. nebo s jinou závislostí a třeba tě žádají o nějakou pomoc, jak s tím naložit, jak s tím pracovat. Tak jako, ono se to časem mění. Protože jo? umělci, lidi rádi se stotožňují nebo s někým, že když to zvládne ta cibulková, zvládnu to já. Jo, jo, to je fajn právě. <coughs> ono se to ale věkem mění. <coughs> Protože pravda, že čím jsem star, starší, nevím proč, ale neustále v, v lidech vzbuřuje jakýsi respekt. Takže i ten postoj k tomu, k téhleté otázce se mění. Což... Kdybych to měla odvinout od nějaké rady, rada vlastně neexistuje vůbec žádná. To nebudeme si hrát ani na lékaře, i doktor vám to řekne. Řekne vám to psycholog, řekne vám to psychiatr. Rada neexistuje. Co člověk, to jiné předivo, jiný vnitřek, jiná zkušenost, jiné rodinné zázemí a tak dále, jiná profese. Ale tehdy, když jsem to zmínila, Samozřejmě, to, je, to byla neuvěřitelná, euforická, to byl úžasný zážitek. Dostat se z něčeho, co vás pár let trýzní, víte, že s tím máte problém, přestože okolí vám říká, ale tak začni jíst, jíst sladký, obalí si nervy, či řekne jeden lékař. A, a vy říkáte, ale ne, já to cítím jako problém, když tenkrát nebyly sedmičky vína. Tenkrát byly ty litrovky, já nevím, jestli to byla svíčka, nebo to bylo šumavské byliné. Ale když řeknu, že vždyť já denně vypiju necelou lahev, nebo skoro celou lahev šumavského byliného, oni to nevnímali jako problém. Já už ano. Nebo pak se potkáš s někým, kdo s tím má sám, nebo s tím zazápasil, ale dostal se z toho sám a on ti ten kolega řekne, ale z toho se dostaneš úplně normálně sám. ne. Já se znám. Já jsem věděla, z jaké krajiny jsem utekla. Hmm. Já jsem si byla ve... A to je teď podstatné, proto se můžeme vrátit k Šimonce. Protože to moje dětství, ten základ, to gro vlastně, co ti bylo džáno a se kterým si měl tu čest s rodiči e, rozvíjet, protože moji rodiče jsou neuvěřitelně kreativní lidi. Hmm. E, empatičtí někdy až na škodu to pro ně bylo, protože více pracovali pro ostatní a my jsme vycházeli z toho, co jsme měli. Tam jsme se naučili ten úžasný slogan, co nepotřebujeme, nemáme. Nebo co nemáme, nepotřebujeme vlastně, jo? protože nikdy nám nic nechybělo, protože jsme taky nic moc neměli a po ničem víc jsme netoužili. Proč? Docházeli jsme, dokázali jsme žít mála. Ale já jsem měla neuvěřitelně krásný zázemí a nádherný vklad. Jako když křišťál prostě tam někam prskněte do světa. Mě překvapovala i ta Praha, samozřejmě to by to pro mě byl šok. Ale velmi rychle jsem si z té nevýhody, že jsem od někud tamhle z osady, která ani není nazvána obcí a nikdy nebyla, <hým> tak z osady o pár číslech se najednou ocitnete v takzvaném větším svět, světě, hmm tak jsem si z toho udělala vlastně prioritu, protože jsem si říkala, vycházej pořád ze sebe, vycházej z toho čistého gro. No a proto já jsem si byla moc vědoma, protože každý totiž, když se ocitnete v tomto maléru, v tomto problému, máme tu laťku toho dna. Mm. Jinde. Vlastně. A ta moje byla hodně vysoko. Nebyla nízko. Nemusíte se potácet někde v bálně, jak se říká, s prominutím v hovnech. Hmm. To k tomu patří samozřejmě. Protože velmi často to lidé nazývají tímto pravým jménem. Hmm. A já jsem jí měla pořád ještě vysoko, ale už jsem věděla, že je to pro mě problém. Proto to, když jsem se z toho dostala, vymanila, byly to fakt nád, Já jsem si mohla totiž, protože jsem tehdy do těch bohnic přišla uh, už po dlouhé abstinenci, ale věděla jsem, že si to chci radikálně vyřešit. Mm. Takže já jsem si tenkrát mohla vybrat dílku léčby. Já jsem nemusela přistupovat na tři měsíce, mm. sama jsem si vybrala dva měsíce, měsíc. Uh, tam mezi skutečně pacienty a měsíc stacionář, což znamená, že už jezdíte domů a tam jezdíte vlastně jenom na ta sezení. Nádhern, nádherný léto, opravdu. Až na to že jsem denně vykouřila, se smělo kouřit. 40 cigaret v denně, tam jsme se všichni rozkouřili. Ale co na tom bylo nádherné, jediné, co mi nešpor, pan profesor, děkuji, pan profesor, dovolil, protože my jsme neměli dělat sporty. Já říkám, proč, pane profesore, uděláme hřiště? Ne, alkoholici nesmí, uh, nesmí žádné sporty, aby se nezlomili nohu, jsou nešikovní a tak dále, žádné míčové hry. Dobře, mohu skulturnit zahradu, aspoň, pane profesore, dobře, skulturnit zahradu. Takže jsem chodila osázet, prostě rypala jsem, rýla jsem záhony, osázela jsem celý náš areál kvítím. Pak jsem si říkala, nudím se, pane profesore, víte o tom, že neumím štrikovat, nemám trpělivost, nikdy jsem neštrikovala. My jsme museli vykazovat, kolik jsme udělali každý den. No to pro mě byl zabiják. <laughs> jsem akční člověk, tohle to bylo něco strašného. Tak jsem říká, ne, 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 je tam ten nádherný secesní pavilon, potřebuji ho vyčistit, máte tam to nářadí na zahradu, špína je tam všechno. Popadla jsem koště, pětimetrový pavilon, zahradní pavilon. Jsem celý vygruntovala, poskládala, narvala jsem si tam stůl a udělala jsem si z toho kancelář. <těk> <těk> Takže <těk> jsem tam chodila psát, ale opravdu, to si, si. Těch svých povídek, denníků, vzkazu, radičům, až bude ta příležitost, samozřejmě plné omluv, vysvětlování a tak dále. Jak to vidím jinak, jak se jim hluboce omluvám, tím, že jsem jim komplikoval pár let život a tak dále. Takže pro mě to opravdu bylo očistné. Považovala jsem to za nutné, to samozřejmě zveřejnit. Proč ne? Protože vím, s kým jsem se tam vším. S jakými vrstvami hmm. a neuvěřitelně pestrou paletou lidí, kteří na tom byli úplně stejně jako já, setkala. Co si budeme povídat, je to problém nejenom toto, hmm. protože alkohol je droga velmi snadno dostupná, bohužel. My umíme to stále regulovat nějakým způsobem, ale. Teď jsem si vzpomněla, když jsem byla na Jaltě, jsem byla v Národním divadle a velmi recipročně jsme dostali možnost vyjet na Jaltu na tři týdny v době prohibice, kdy byla Gorbačov, Gorbačov vlady. A vzpomínám si, jak celý národ ruský, se kterým jsem se ten setkala, stál fronty, protože bylo dovoleno v době prohibice jednou týdně na přísun alkoholu, muži mohli vodku, ženy mohly víno a děti mohli vystát v frontu na šampaňské. Takže stály celé rodiny a národ nepracoval. <laughs> pan Gorbačov zjistil, že tudy cesta asi nevede. <laughs> Takže, ale nějaká regulace by byla fajn, aspoň v té reklamě. Ale No tak, vrátíme se zpátky. Takže jsem to zveřejnila, žádný problém mi to nedělalo a nedělá mi to problém dodnes. Nebála uh, se zatracení? Z... Jak, nějakého, jako, počkej, umížení. ne, ne, ne. Setkala jsem se naopak s velmi vstřícnou reakcí. Pozor, podotýkám, že v té době ještě nekvetly bulváry. Věříme mm -hmm. <coughs> si, že to byl nějaký 90. rok. Mm -hmm. To tež udělal Tomáš Hanák, to tež udělala Evička Holubová. Mm. A je, že děkuji že dokážou být otevření, dokážou o tom tématu mluvit. A uh, víš, už zase větím. No a začaly mi chodit dopisy. što si dopisů v domění, že samozřejmě ta podpora pro ně byla uh, velmi uh, motivující. Hmm. Protože já už jsem nebyla v té době tak úplně neznámý člověk. A takže leta se to, než právě to, co téma, vždycky ty bulváry, tak strašně zajímá, až z toho se jim podařilo skutečně v mém případě udělat light motiv mého života, což je absolutní nesmysl. Ale jedno, já se nebráním. Já se bráním jenom tím, že já mám svoje prostě čisté svědomí a to, co vím já, je moje jediná pravda. Nehodlám někde vykřikovat, prosím vás, už se neptejte. Už to jako... Máte svých problémů. Dost pak jsem se samozřejmě potka potkala s tím, že nejvíce to zajímalo lidi, kteří z těch, kteří mi uh, novinářů kladli otázky, že oni s tím mají vlastně nějaký. Oni by si to Just strašně moc potřebovali vyřešit a věděli, jak vlastně na tom jsou a co s tím mají dělat dál. Je to velmi jednoduché. No, nezapomínejte na sebe. No. Hmm. Protože vždycky člověk musí začít od sebe, začít od toho, co jsem říkala. Když se ocitla Šimonka ve slepé uličce, netvrdím, že to byla lehká léta, jak pro rodiče, tak pro ní. Ne, to u, u, velmi. Uh, hmm krkolomná, velmi kamenitá cesta, ale já jsem na ní tak pyšná. E, Neskutečně si toho vážím e, a myslím si, že tenhle zápas se nedětí. Ten ona si našla v sobě sama. A proč jsem tomu neustále věřila i ve chvíli, kdy jsem si říká, já už já nemůžu, já nespíte e, v noci, říkáte si, zdá se mi to jenom, to, to je život po životě už že se přistihnete jako, jako rodič v těchto myšlenkách. Ach, jak můžu pomoct? Jak můžu pomoct? Můžete pomoct jedinou věcí. Já jsem byla naprosto si jistá tím, že ten základ, ten, který se jí dostalo, o tom, co jsem mluvila před chvílí, o tom, jak je renesanční, je košatá, jak psa píše, jak naučila i svoje nevlastní ségry hrát v divadlo, dělala pro ně telenovely, psala mm. pro ně scénáře, točili si to na kameru. Neuvěřitelný pokroky v četbě dělali. Že si četli nahlas, že z toho dělali divadelní přes... No, nádhera. Já jsem věděla, že ten základ už od, těch, od toho raného dětství byl tak dobrý, a tak, že ona ví, kam se vrátit. Hmm. Že to tam je. A měla obdobný problém jako ty? Tím pádem. Ona měla těžší problém. Hmm. Ona měla těžší problém. A měla, to tě... měla v tobě tu motivaci, že ty, ty si zvolíš Samoz... svou. Uh, samozřejmě, ona samozřejmě. Hmm. Ale podívejte se, já jsem. Ona to měla mnohem horší než já. Hmm. Uh, protože. Jestliže budeme mluvit o, o, alkoholu a v těch našich rodinách to tam bylo úplně normální, byť moje maminka vůbec nikdy žádný problém s tímhle neměla, přesto si ráda připila. Moje sestry taky, ale nikdy s tím neměly problém. Ale rozuměli tomu, věděli, co to dokáže, uměli se poveselit, uměli z toho mít bolehlav, uměli z toho mít deprese. Dostávali se z toho, vyspali se z toho, ale já jsem se jako rodič přistihla, že o rukách nevím vůbec, vůbec nic. Hmm. O toto nejenom já, ale i ona měla těší. Hmm. Kdyby to byla otázka stejná, jako to bylo u mě, já jsem jí v tom nedokázala pomoct, protože jsem plavala v tom, co to znamená. Já dodnes s tím nemám vůbec žádnou zkušenost, až na to, že jsme si tamhle někde v disku všichni museli zapálit, protože nám se jenali trávu. Dělali jsme, zkoušeli jsme po festival a Peťa Poledňák říká, děti, musíte vědět, co to je, když si Vilma má šlehnout zlatou ránu, musíte vědět, co dělá aspoň Marihuana. A my jsme zjišťovali, co to je. Já jsem si dala jednoho čouda, si pamatuju, se volbovou. A teď jsme seděli tam u mě v tom podnájmu a jsem ani jsem to vůbec nic nedělala s tebou. Já, no, taky ne, člověče. Co budeme dělat? A není to jenom nějaká, nějaký oregano nebo nějaké bylinky. Až jsou fakt jako, točí se ti nějak hlava. Ne, mě se teda ne. A viděla si ten ručník, jo. Viděla jste ten ručník na tom záchodě? Ten mám po babičce, víš? Ten je tak krásně vyšívaný. Ten ručník. A takže to s tebou, no se mnou taky to nic nedělá. Ten ručník je tak pěkný. Do dnes si to pamatuju. Jak to byl jediný můj kontakt s tím, že jsem asi pochopila, že aniž bych to nějak jako poznala, tak mě to přesunulo do úplně jiné dimenze na chvilku. Ale jako jinak, fakt jsem jak pana v tomto ohledu. Takže já jsem jí vážně. Já jsem vůbec zjistila, že se něco děje. S tím Mirečkem jsme vůbec nevěděli. Přišla jsem v té době, že byla už sezdaná že jo? Hmm. s Mirečkem Eclerem. Takže jsme v tom plavali oba dva, jak pitomci s počína, počínají nejdřív telefonáty, do brady, prosím vás, nemáte někdo v rodině, máte s tím nějakou zkušenost, jak to poznám, jak to zjistím, jak z... jo? Hmm. Muselo to být těžké pro tebe, jako pro matku, jako pro umělky herečku, která prostě toho času nemá mnoho. Přesto všechno si to i ty, i tvoje dcera dokázala zvládnout. Co ti to, dalo ti to třeba do tvých rolí nějakou zkušenost kterou třeba mohla čerpat? Ne, vůbec Ne. ne? Já to řeknu jinak. Jsem velmi empatický člověk. To je asi jediná na jednu stranu nevýhoda, protože skutečně jsem, jak takový ten laický léčitel, který z druhého stahne bolest, ale sám ji neumí odhodit. Jo? Někde ji spálit, zapomenout na ní. Uvízne to ve mně a dodnes to neumím. Učím se to, učím. Stále na tom pracuji, všechno se dá naučit. A já miluju lidi a miluju jejich příběhy. Jsem volá je od dětství. Ráda je sleduju, ráda se vymýšlím o nich ty příběhy. Proč mají takové boty? V metru třeba, v tramvaji. Děláme to všichni. Proč asi má takovou chůzi? Co se mu mohlo stát? A tak dále. Přestih si se Moc jistě, jistě moc krát u toho. Nebo často, když někde musím čekat, tak čumím do oken a říkám si, je, yeah. oni dělají úplně v tom panelu stejné akce. Vylezli, udělali. ježíše Kriste. Se pohybují ty lidé ve stejných vzorcích. Zvláštní. Ale mm, zkušenost ze svého života předtavit anebo používat divadlo na to, aby si terapeuticky se ze sebe setřás jakousi úzkost. Spíš, že se pomohlo si je... nějaký roli, jako... Ne. Ne. Věděli, jak se ten člověk může cítit. Ne, ne zatím... Ne, ne. Já to nemám, já to nerada i výdám. Mm -hmm. i u, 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 když někdy občas a je jich málo takových lidí, kteří si to přetáhnou jakoby mm. na jeviště a řeší tam nějak. To si to myslím, že ani... Ani mm. no, potřeba. Ne, no tak jsi vnímám to trochu jako neprofi, jako když mm -hmm. se to zatáhne. Já jsem naopak, já jsem pravý opak, protože ve chvíli, když se co si uděje osobního v mém životě a každý máme nějaké čas od času, já nevím, spory nevyřešené tady, to dostanete se do konfliktu něčím se sousedem, tohle na zahradě pokáceli ti strom. Nechceš si ty starosti přitáhnout do práce? Mm. To si zakazuji, Zase je ta stížnost, nesmíš si stěžovat, nesmíš si to prostě, vy, vy to si tam tvoje práce nezaslouží. A jedu-li z práce, mám-li nevyřešený problém, nebo řeším něco velmi úzkvělého támhle v práci, nechci si to přinášet domů. Hmm. To jsou dvě absolutně, to jsou dvě moje nejmilejší zázemí a já jedno chráním před druhým. Tím chráním pochopitelně i sama sebe, ale i své kolegy. Jako hmm. to se. A svoji rodinu. Ano. Hmm. A to samý to mám trošku s divadlem. Hmm. A to, jako já musím na jeviště, protože to musím vybrečet, nebo hmm. Mm -mm. To, že se to tam dostane, ale musí se to tam přesně dostat za onu postavu, Proto já nikdy neříkám já, že ona je o sobě jako o roli, jakoukoliv hraju, mluvím o třetí, o druhé osobě, ona je asi taková, jo, to, že do toho vnesou podvědomě všechno to nazbírané, co nepropadlo sítem toho života z mého okolí? Co je jenom dobře? Ty jsi uh, neskutečně akční člověk, Hrecky. Uh, kromě krásného představení Královny, teď uh, máš naskoušet, nebo už naskoušenou novou hru, nové představení, které bude mít premiéru. Mm. O čem bude? Bude to komedie ve strašnickém divadle? Bude. Takže nejenom v Praze, Vítr ale i po republice? Ano, samozřejmě. E, Strašnické divadlo pod e, hlavičkou nebo pod e, divadelním souborem Adverte. Mm -hmm. e, Alenka. Šepková. Ano. E, ředitelka nebo vedoucí, nevím, jak se to říká. šéfka. <laughs> Představení v úžasné režii Olgy Struskové. To je, doufám si... Tvrdit, jedna z mých noví, nově nabitých přátel, a jakože jich máme skutečně málo, tak to dáma, které si velmi vážím a těším se na další spolupráci s Olinkou, s Ruskou. A na stojím vedle, vedle Míši Dolinové, poprvé v životě. Ona je vlastně jednou z hlavních tváří. A jmenuje se to i já? Ja? Adverte. Hra, hru napsal Peter Kilter. Jeden z dnešních velmi, velmi frekventovaných autorů, velmi rádo hraných na českých jevištích a jmenuje se to Růžové svatby. Mm -hmm. Diváci až během představení zjistí, proč. Byť to tak rozhodně celou dobu nevypadá. Ale jmenuje se to Růžové svatby. Tak 6. Mm -hmm. prosince na Mikuláše Velmi se na to těšíme. Takže vy jenom dvě, dvě na jeviště. My dvě na jeviště. Dvě sestry. Mm -hmm. Ve stejném věku. Ale absolutně, absolutně odlišné. <laughs> to jsou to takové velké překvapení. Ano. <laughs> ano. <laughs> ano. Takže jak v Praze, tak v se s tím budete cestovat. Ano. Královny hraješ v... Královny je jedno z mých nejoblíbenějších představení, které jsem vůbec... No asi ne, já je to taky neřadím lepší, horší. Hmm. Já jsem milovala každé svoje divadelní představení. Vděčná hmm. jsem za každý, které ke mně přišel. A tak tyhle jsou nejaktuálnější? Tohle ty jsou nejaktuálnější. Takže tam je to u Hasičů a taky cestujete s tím. Ano, samozřejmě hmm. cestujeme po krajích českých. Moravských. Ano, i moravských, i slovenských. Máme před Vánocemi, co tě, nebo na co se třeba těšíš už do toho příštího roku? Máš před sebou něco, co si říkáš, na to se fakt Ano, mám a to chci ještě skrz Vánoční svátky. Ne, ne, ne. Ne. svátky stihnout, vstoupit ještě dřív, než jde k zlomu dalšího roku. Je, je to monodrama, které hrávala Nička Maciuchová, moje kolegyně z Latá Dáma, které jsem si neskutečně vážila. Lovela jsem jí. Tak bych si uh, ženu mák, chtěla ano. zahrát. režii opět olgy Struškové. Na to se velmi těšíme a doufám, že v tomto případě neskáču dřív nebo nekřičím dřív, než přeskočím Protože to je pro mě teď velmi motivační. A pak bych si během roku a to zmiňovat nebudu. Chtěla udělat ještě dvě. Dvě, krásná témata. A pokud se nám to povede, a to je se obloukem dostaneme k tobě, když jsi mi navrhl tvoji nabídku ohledně nového otev, nově otevřeného funkčního krásného prostoru. Mm -hmm. A k tomu se spolu vrátíme. Už bez diváka. Hm. Ale ať se mají na co těšit. Film televize tě ne? Míjí. Mí. Ne, natočila jsem po dlouhé době. Hm, nevím, nevím, která z televizí si to vezme. našich komerčních. A jeden, já ho to nemůžu zmínit. Je to film? Ne. Ne. Byla jsem účastníkem jednoho seriálu. Aha. Takže se máme na to těšit. <laughs> docela nevšedním účastníkem. Maminka hlavního hrdiny, hlavního představitele v mírně detektivním, ale velmi vtipném seriálu. <laughs> Takže to bylo jako překvapení, <laughs> Asi to budeme muset nechat jako překvapení. No, teď jo, tak Nebo hádám. Krásná. Vilmo, <laughs> já si strašně moc vážím, že jsi přišla. Děkuji za tvoji obrovskou otevřenost a opatrnost. Děkuji. A protože toho je víc, tak budeš muset přijít ještě jednou. Víte, já mám no. pocit, že jsme nesunačili. No. Jsme jak ty dvě, co spolu seděli 12 let pak řekli, zítra musíš přijít na oběd. Ještě jsme si to nedopověděli. Přesně tak. Přeju hlavně zdraví, ať se daří všechno, na co se Děkuji spánímeš. tobě Děkuji také. moc. A budu se těšit příště. Děkujeme moc. Tak to byl náš dnešní host, Vilma Cibulková. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.